Jak se máš? Stop. Kdy bude válka? Stop. Chtěla jsem od Tamy denní a čistící krém Ettinger, artěnku barvy cyklámen a lak na nechty Arden. Stop. Nic nepřišlo. Stop. Líbám. Možná ještě poprosím jednou tuhletu, jo? Jak se máš? Stop. Kdy bude válka? Stop. Chtěla jsem od Tamy denní a čistící krém Ettinger, artěnku barvy cyklámen a lak na nechty Arden. Stop. Nic nepřišlo. Stop. Líbám.